Tak na, prosím nebudit, dá se říct, si téměř vůbec nespomínám. Vzpomínám si akorát, že jsem tam snad hrál nějakýho pilota, že tam hrál Adamovič, Jana Hlaváčová, nevíte. A tak to měla být veselohra, to si taky ještě vzpomínám. Bylo to takového něco úplně zvláštního. Moc jsme tomu nerozuměli, ale tak jako bylo nám s panem režisérem Machem nám bylo příjemně. Točili jsme někde na Berounce, někde u nějakých chaty a tady dneska na druhé straně Smíchova, kde je Carrefour, kde to je všechno už změněné, někde u ženských domů, to byly takový ty ulice, kde jsme se nějak museli pohybovat. Vím, že jsem tam dělal nějakého frajera, teda, že jsem měl auto a tak, a že zkrátka jsem něco jako pro nějakou tu lásku, opravdu nevím, jsem něco jako se znamenal a ještě jsem k tomu něco přidal, tak jak to chlapi dělají někdy, aby byli příjemnější pro tu dámu, aby získali. Ale jinak nevím vůbec o ničem. Mám dojem, že já nevím, jestli jsem zastavil čas nebo ne, že když jsme byli na Barrandově v jednom velikém studiu, který bylo nějak prostavěný, pak nám sice vykládali, jak to bude vypadat na obraze, takže jsme měli, asi ta technika ještě nebyla tak dokonalá, že jsme měli jako běhat, jako na měsíci, jo? Jako že vyskočíte a teďka, jo, teď to všechno by mělo být takový jako pomalý, tak to jsme byli trošinku překvapený. Já mám dojem, že ten film jsem vůbec neviděl. A pan Rieder Mach byl výborný, on byl totiž takový jako tatínek. On byl velice příjemný. Říkám tatínkovský, příjemný pán to byl.